Ahoj, zdar, já vás vítám u další bedny a pojedeme Hunter. Je to jedna z mých oblíbených games, protože jsou chodí vlny a víceméně to docela slušně hází, když to chodí. Dáme to za nějakých těch 7 petek, což by bylo mohlo být taky optimální. Zkusíme udělat desítku. V případě, když bude víc, nebráním se tomu. Vidíme, co to bude dělat. Tak ten Indián tam. 10 toček nic, tak uvidíme dalších 10. Tak pojď. Ještě něco. Jednou to přišlo na dalších 10 toček. Sjeli jsme nějakých 11-20. Pojďme ještě 10. Nějak se těm vildům nechce. Tak pojďte. Haló. Tohle je hovno. Jeden vlk. Neplatí. Okej. Okay. Pěťku, pěkně. Šlo. Pojedu tam nějaký násobek. Kočka. Škoda ten vlk. Yes! Pěkně, 910. Krása, to voldy. A to je jiná. Škoda. Škoda. Čista pádio. Škoda. Dva ne. To je jako hustý na dvětní bedně. To se na tom nejvíc líbí, že můžou přijít až i dva nad sebou.
pojďte. Vlk. Tetame. Klasika. On tam zůstal viset. Nevěřím. Není nevymálený. Desítky v té půl. Je 910. Pojď, Indiány. A nejlépe s Vildem. To je zase stahuje. Pojď. Kopec dead spinu, dáme to za pádě, dáme 10 oček. Tak jo, pojď, zpamatuj se. Jo, jedem dál 10. A nic. Záchrana. Pojď s Vildama. Haló. Škoda. Jeden tam byl. Do pěťa. Pojď. Nic. Máme za 40. Mám blák, ale. Nebo to dáme ještě za 20. Ještě to zkusím za 20. Kdyby tam náhodou přilít ten bonusák, je docela brutální. Dva. Pěkně. Ruku 40. Pěkně.
ten bizon. Ale jo. Přibyli na co. Pojď. Šoupni tam víc vina. Poslední šance. Ještě tady máme 11 toček. Devítky! Pět stejnej symbol. Dva, ten indián štve. Deset toček. Tak pojď, otoč to. Nic. Tak jo, to bude dneska všechno. Jsem děláky. Poslední dobu teda vůbec se nedaří. Čím jste chápal čáka, odběhujeme, mějte se. Ahoj.